Na Valašsku je hodně starých lidí. Bydlí na pasekách, daleko v údolích. Takže je přesadit někde do nějakého velkého domova je pro ně strašně náročné. Když se tady ptáme lidí, kdyby chtěli do domova pro seniory, tak to nechtějí. Vyhledávají právě naopak tu svoji domácnost, ten domov. Já už do nějakých ústavů nechci jít. Při mojím věku už nějaké plány moc si nedělat. Třeba vás jste večer dobrý a ráno budete tvrdý, takže to je takové za 5 minut 12, ne? 101 letý pán si sám každý den nemůže někde zajít na oběd. Proto tam denně dovážíme oběd. Je to výhoda veliká, to má hotové jídlo a má postarosti, to je výborná věc. To nebývalo, kde by to mohlo být. Zajišťujeme služby hygieny, zajišťujeme nákupy, pomoc domácnosti. Takže některým se dostaneme 3x i 4x denně. Zdravotní sestřičky, které dojíždějí do domácnosti, dělají vlastně od převazů, braní krve, různých zdravotních úkonů. Jezdíme za nimi na kopce, na samoty. Pracujeme vlastně 365 dní v roce. Pracujeme na Štědrý den, na Vánoce, na Silvestra, prostě 365 dní v roce od rána od 6 do 21 hodin. Jedno auto měsíčně najede 1000 kilometrů, některé starší auta už mají problémy. Někdy občas zajíždíme do nepřístupných terénů. Říká se u nás, pokud tam ty charitačky jedou, protože už je to dobrý, protože dá se to projít. To mnohdy opravdu ráno jedou první na ta místa a ještě tam chlapi nebyli a naše holky to zvládnou. Je to takové dost odvážné od ní a takové nezvyklé, to je ženská ryže a to jezdí po jakých kotárov, to je samá otáčka. Když člověk se vrací z nemocnice, anebo když už nechce být dál v nemocnici a chce zůstat doma, tak my mu pomůžeme v této situaci. Nám se podařilo tady u nás v Novém Hrozenkově vybudovat domov. Má pouze 16 lůžek, je takový rodinný. Když už nemohou zůstat v tom domácím prostředí ani s naší pomocí, tak se snaží prostě dostat se k nám do toho domečku, do toho domu pokojného stáří, kde máme takovou tu rodinnou atmosféru. Mimo to se pokoušíme, aby lidé se setkávali a vůbec prostředkováváme i jiné služby. Mají různý kulturní program. Teď máme už nízkopodlažní malý autobus, svážíme je k nám buď na charitu nebo někde na pastoreční centrum blízko kostela. Vždycky je v programu mše svatá. Co čtvrt roku je, svážíme a máme takové setkávání, kde oni se můžou potkat. Lidé, kteří se dlouhé roky třeba nepotkali. Měli jsme se dobře, bylo, jsme tady spokojení, upřímní lidi, kamaráčtí. Povykládal jsem s panem farářem, a tady s tím kolektivem z Charity. Jsme pro ně důležití v tom, že se s někým potkají a mají se na co těšit. Já jsem spokojený s tu Charitu, no. Takže já jsem kopito a i čaj mě přivoří nedy. Do další stovky bych Charitě přála, aby našla spoustu lidí, kteří budou s tou láskou a s takovým tím porozuměním poskytovat ty služby těm našim klientům nebo všem klientům, kteří to potřebují. Těm lidem na samotách, těm lidem samozřejmě i ve městech, všude. To by se jim vedlo, aby to dobře dělali a to, že lidé budou při nich, jak to budou dobře dělat, budou též rádi.